Tak ti to říkal, ty. Dělal ty, ne?
celý posud. Kdyžá může. Podome, rozběhni. Pojď zava, vyjď tam, vyjď, pojď. Pojď, rychle. Pojď, jdeme, pojď. Pojď, jdeme, pojď. Hraj mu dál. Ježíš Mario, opatrně to dělej. Dělá to jako schválně toho světa. Nic nejde jako proč. No jasně, no tak jako co, hoď zde. Hoď 10-5 jako proč. Vůbec nechce hrát balón. Pojď za. Rome, otoč se hrajou. Dara, dara. Hoď, hoď. Dara, hoď si. Tady budou vždy a každý to smějí, kým... Půdaj, půdaj!
Podívej. Co jsme potřebovali, co jsme dali? No kvůli tomu, kdyby to. Chce tam budu skončit, že? Co? Je tam do lomu. Ne, nepůjdu. Proč? Proč? Přijde ten chlap, kdo je z jejího slavy. Potom tam se jde. Bez branek. A čas? Kolik se začalo? Ve tři čtvrtě. Dělej, to už tady je hezký, ale... Vole, moje auto. Je úplně drtí, jsou dva balony pryč a nikdo pro ně nejde. Čau Martias. Naše,
Rome. To je fraška, horší je ten mat. Včera jsme udělali rozcvičku. Yeah.
Thank you.
Hrome, pojď, to prvnete. Vem si to, vem mě. Mě vadí, je to i naše, jako pak se to bude. Ale to je
Držové, čau. Kubo. Čau, čau. Stop!
tady do toho. Thank you.
znova každé hráče, když si vemte číslo. Víno. Pojďte na to, 13. Pojde. Thank you.
Dada! Zamíro. Máme to za zvukem, ne? Máme. Nazdár. Jsi zmrzel, ty mám, když to není zvuk. No tak počkej, první půli byla kláda. To je lilo úplně, musí být úplně odporně. Ještě si moc neumím, myslím, že to nebude moc kvalitní. Ty již nevím, jak to bude vypadat v té televizi, když tam mám třeba na dálku, jestli tam vůbec něco bude vidět, víš. Tak se snažím přibližovat a v tu chvíli se mi to dělá bordel, že mi to, že to nechytnu, že on to i rád vyně třeba Stuhar to jde. Začali dřív trošku teda? Jo. Zkrátili pauzu. Zkrátili pauzu a začali dřív. A jeden loadem. Mali, pustřou záky. Ty jo, rozpisy. Zvedím to, že mi to může říkat. Takováhle důležitá informace. Tak teďka se hrál s Meteorem, byla důležitá informace. To vím, to jsem viděl. Jdem step by step, Míno. Špatnýka, počasí je nepříznivé. Zima pořád fouká, střídavé i prší, no tak. Kolo? Víš, plně nevím, plně neznám přesně tu. Až jeden zápas uvidím v televizi, tak už potom budu vědět, jak si můžu dovolit to nechat klidně samo jen to natáčet. Jenom jako jenom si hýbat. No. No, pak takový to hodně těch zoomování a zpátky a tam, tak je to pak takový nepříjemný. Jestli na to díváš.
A druhou stranu se dobře, když vidíš celý to jako hřiště. Víš? Když to vidíš, máš přes nejen od těch hráčích, co jdou s míčem, ale i od těch okola. Je ten Dan. Počkličku. Lukáš mu to vyhazuje, situace, kdy tam jsou třeba na něj tři. Pěš. A už pětí válka, já asi nevolám. No, ne, ne, ten hraje. A měl? On to potom posunul na 30. Počasí. Hele, budou se červenci hrát nějaký zápasy, nebo ne? No, červenci chceme dělat trochu dělat trávu, že jo? Byla by tak možnost počítat na to oslavu v hřiště. Trávník, oni by byl bez kopaček. Kdo? Pár, no ten pán. Myslím se neblomený. Co? Myslím se neblomený. Toho čtvrtýho, jo? Třetího, ne? Čtvrtýho. Neděle, jo? Ano. No. Takže bylo, jo? To jsem se domluvil, no. Aha. No, vypadal, že by si chtěl dát i ten pinches tam a tak. Tak jsem mu řekl, že vlastně jo, uvidíme, jakou bude mít stratu, co by se mu tam dali nějaký pronájem nebo ne. Jak hraje Kuba? Jo, on tak sochý. Víte, rozhárený. Sedmičko, vysel se na to. Tady a tam nahoře tu nabíječku. Už jsme už teď, no radši můžete na dvou. A já nechceš pro dlužku? No, ne, jenom tu nabíječku jenom. No. To se mi natáče někde, co mu bude ruce. Ať on zavolám, jedeme 1-0. Jo. To už byla. Na konci zavolám.
Vai, Júlio!
Come on.
Čau, čau, jo. Musíš to být! Ano! Čio! Zadáme! Zadá! Neprojde!
Thank you.
Kdy to?